Tak máte slovo. Děkuji, pěkný večer, dámy a pánové, ministři dva. No, já jsem se, jak jste viděli, nehlásil k faktickým poznámkám, protože jsem si říkal, že tím, že jsem první na řadě, tak budu moct na spoustu těch věcí reagovat. To jsem netušil, že tady bude, že ty faktické tady zaberou takový čas. Tudíž jsem to trošičku popřehazoval, ten svůj příspěvek, který jsem si připravil tak, aby to bylo strukturované, aby pokud možno předkladatelé tohodle návrhu byli schopni odpovědět na konkrétní dotazy, konkrétní obavy. Ta struktura u mě je, že mám na začátku 6 poznámek z hlediska kontextu toho, co my tady dneska probíráme. Poté nějaké technické argumenty, princip voleb a jakým způsobem se nabouráváme a do čeho tímto návrhem. Nějaké citace a srovnání, to je jediná věc, kterou budu s dovolením číst. Jinak to mám jenom poznámky. Na konci samotný návrh. No, ale než se do toho pustím, tak jsem si tady dělal poznámky, které vyplynuly z příspěvků předkladatelů a ministra. Když se na to podíváte, tak tam těch poznámek moc nemám. Proč? No, protože vy jste tady za mě žádný relevantní argumenty nepředložili. Fakt ne, nemám. Já si dělal poctivě, já jsem neseděl, vy jste mě tady všichni viděli a dělal jsem si poznámky. Mám tam jenom nějaká upřesnění u té své řeči. Ale z argumentů vezmu to ze zhora. Jakub Michálek, Češi se budou rádi vracet do České republiky. No, my si jste zaznamenali. To je jako, že když budeme mít korespondenční volbu, tak se sem budou Češi vracet. Kdyby tady nebyla korespondenční volba, tak asi ne. Potom, že jsme pokrytecký, že to nechceme, to je argument jako zvon. Já bych mohl říct, že jste pokrytecký, že to chcete. Tak to se nikam neposuneme. To říkala Olga Richterová. Potom, že dneska mají lidé v zahraničí nepřekonatelné překážky. Nepřekonatelné překážky jsem si napsal. No, tak mě tak napadlo, třeba nepřekonatelnou překážku, jestli jsem správně pochopil, volební zákon má třeba Radovan Krejčíř, který v Jihoafrické republice asi nemůže volit. A potom, co teďka schválíme ten váš návrh, tak bude moct volit. To je dotaz na předkladatele. Skválně, máte jednoho voliče, pana Krejčíře z Jihoafrické republiky. Přitom jsem pochopil, že dneska z toho vězení volit nemůže. Právo volit, jste tady říkali opakovaně. No ale tady nikdo právo volit neomezuje. To přece o tom není. Vy to posouváte někam, aby ten diskurs u veřejnosti vypadal, že vy chcete pro lidi, kteří jsou v zahraničí, aby měli právo volit a my vám v tom bráníme, nebo my jim v tom bráníme. Ale takhle ta věc přece není. Tu změnovou věc chcete vy. Oni teďka mají tu možnost, já se pak dostanu k detailu. Vy chcete nějakou změnu. Ne my. Jan Jakob, nevědomá babička, napsal jsem si, proč v tom návrhu, tedy v tom případě, když máte takovou osobní zkušenost, nemáte nic pro lidi se zrakovým postižením, kterých je, řekněme, mezi 50 a 70 tisíci a mají to také komplikovanější. Máte tam něco takového? Já tam v tom návrhu nic takového nenašel. Takže když už máte tu osobní zkušenost, proč to do toho nepromítnete? To je normální, regulérní, legitimní dotaz. Drive-in, volby v době covidu z auta. No a zase, kolegové, nastává taková ta situace o virtuální realitě. To je podobné jako s těmi kompenzacemi. Vy nám vyčítáte zadlužení z minulého volebního období, ale vy jste tady navrhovali ty kompenzace větší. A tohle je to samé. Kdyby ten drive nebyl, tak byste obvinili předchozí vládu z toho, že neumožnila lidem, kteří mají covid, aby volili.
z toho není cesta. Z toho neexistuje cesta. Tím vůbec nemůžete argumentovat. To byl váš, já nevím, kdo to říkal, Marek Benda, váš vlastní gól za mě. Vyčítat na jedné straně, že aby člověk s covidem mohl volit a potom to brát jako argument proti nám, že jedna z cest je tedy to udělat přes auto, aby nebyli ty lidi v kontaktu, tak to teda nevím, jak jsme to měli udělat jinak. Jedna zásadní věc. My jsme tady schválili zákon o správě voleb, který má platit od 1.1.2026. Moje kolegyně už o tom hovořili. Tam je celá řada věcí, které se mění. Ale tady najednou ta výseč, která se týká jenom korespondenčních voleb, se týká od 1.1.2025, to znamená o rok dřív. A lidé mi píšou maily a nerozumí tomu, jak je možné, že část volebního zákona platí od 1.1.2026 a část korespondenční od 1.1.2025. No protože mezi tím jsou ty parlamentní volby. Tak to tady přiznejte, protože vy se jedním zákonem odkazujete na druhý, který ale bude platit až o rok později. A my tady chceme slyšet, jak tam zní to zmocnění, jak to bude vypadat, do jakých krajů se to bude počítat a tak dále. A to teďka nevíme. Vy to nevíte. Jak byste se vydívali, kdyby my jsme vám tady předložili volební zákon, kde jednu část dáme účinnost od 1.1.26 a druhou od 1.1.25 a mezi tím jsou parlamentní volby. A pak bychom tady chodili jakože nic, jakože to je velká náhoda. A to, co nám tady někdo z předkladatelů vysvětlil, je to proto, že lidé na to už čekali 20 let. To jsem si napsal. Já jsem si dělal fakt, těch poznámek nemá moc, protože vy jste teda se s ničím nevytasili, ale to jsem si napsal. Je to tak? Tak počkaj v té vaší optice 21 let. Ale proč tam máte na dva zákony dvakrát různou účinnost? To je konkrétní dotaz. No a ještě než začnu těmi poznámkami, já jsem ještě před začátkem teprve, jo? A teďka budu mít teprve poznámky, těch 6 poznámek původních. Tohle to je reakce, které jsem si nechal, jinak bych musel fakticky na vás reagovat. Na začátku mě mrzí vůbec ten přístup, jak jste vlastně k tomu dneska přistoupili. Na začátku vystoupili 4 koaliční poslanci s přednostním právem, ovšem před otevřením rozpravy. To znamená, my řadoví smrtelníci, tady poslanci, kteří nemáme přednostní právo, jsme nemohli na ně reagovat, protože jak není otevřená, to zase pro diváky, kteří píší, jak není otevřená rozprava, tak nemůžete mít faktickou, tudíž se nemůžu pozeptat. Myslím ty 4 s přednostním právem. Takže to já považuji za velmi nefér, protože to je jako, že pak je poslanec. Ne, kdybyste byli otevření, tak otevřete rozpravu a pak mají ty přednostní právo. Přednostní právo je, že má přednostní právo, ne, že je mimo rozpravu primárně. A v té chvíli, prosím, ať mi tady na mě nepovykujou, to přece není možné, tak tady vystoupí 4 poslanci s přednostním právem, pak odejdou středem, a my tady máme diskutovat 6 hodin poté a reagovat. Měli jste otevřít tu rozpravu. Tady na mě nepokřikujte, je to úplně jasné. Abych vás uklidnil, o víkendu byly volby na Tajvanu, tam korespondenční volby nejsou a přesto jste jim gratulovali, jak demokraticky a svobodně volili. Takže když už tady dáváte teda ty příklady, tak tady máte jeden příklad přímo z víkendu. No a teďka, abych to zarámoval do nějakého kontextu, protože vždycky je to o tom kontextu. A vy to víte moc dobře. A v tom kontextu právě na základě těch konkrétních otázek, které dáváme my a moji kolegové, tak se ten kontext může ztratit. Tak já vám ho tady zopakuju. Je to 6 poznámek. Nejdřív vám udělám přehled, abyste věděli, co vás čeká. Deficit diskuse, kontext situace České republiky, měníte něco, co funguje, srovnáváte to se zahraničím, kde to funguje jinde, odvoláváte se, že to chtějí krajánci a poslední konzistentnost postojů politika. Takže to je 6 poznámek na úvod kvůli zarámování celé té debaty. První, deficit diskuse. Tak kolegyně, kolegové, nám se tady
objevil takový nešvar, že téměř u všech medializovaných témat se prakticky nepřipouští jiný názor. A ta korespondenční volba do toho spadla taky. Já vám to zrekapituluju. Zavedení eura, takzvané manželství pro všechny, ratifikace Istanbulské úmluvy a nyní tedy korespondenční volba. Kdo je proti, je nepřítel státu, má různé, respektive mainstreamu, aby byl přesnější, a chytá různé nálepky. Já jsem se je napsal. Populista, extremista, agent Kremlu, dezolát, antidemokrat a tak dále. Tím pádem nepřipouštíte tu debatu. Nepřipouštíte tu debatu. Kdo nesouhlasí s manželstvím, takzvaně pro všechny, je homofob. Kdo nesouhlasí s ratifikací Istanbulské úmluvy, toleruje násilí na ženách. Kdo je proti zavedení eura, tak je agent Kremlu a chce rozpad Evropské unie. A kdo nesouhlasí s korespondenční volbou, tak je také kremrolot, nebo co jsem se tady přečetl, Putinův agent, antidemokrat. No ale takhle se, kolegyně, kolegové, to je to, co já mám třeba na mysli. Nevím, jak to myslí moji kolegové, ale v té diskusi my vůbec nediskutujeme, protože vy a ti, co to tlačí, tak máte jasno. Vy jste na té správné straně a hájíte ten správný postoj a kdo s tím nesouhlasí, tak hájí vlastně nějaký rigidní postoj, zpátečnický. Skanzen, tady někdo řekl. Vy se prostě o těch věcech nejste schopni bavit. Okamžitě přijdou, tady ne, ale na sociálních sítích od vašich příznivců nálepky, nadávky a tak dál, a tak dál. O těch kompromisních variantách tady naznačil debaty. Já neříkám, že to člověk podpoří. Já třeba osobně jsem byl vždycky proti korespondenční volbě a můžete se podívat 100 let zpátky. Ale my se tady bavíme o nějakých různých variantách, jako typově účinnost začít na jiných volbách než na těch parlamentních. Logicky. My se tady bavíme o tom, určit třeba definovat ty místa, kterých se ta problematika týká. Spojené státy, Kanada, Austrálie, Nový Zéland. To přece není kobercový nálet. Přece ty podmínky nejsou všude stejné, jak nám tady se snažíte namluvit. Vy vždycky vezmete nějaký srdcerivný případ, jak někdo jede 8 hodin někam, ale to přece není gro těch lidí, kteří v zahraničí volí. Tak to udělejme nejdřív tam, pojďme to vyzkoušet, pojďme rozšířit počet míst. Ne. Vy na tohle to vůbec neslyšíte, dáte nálepku a pak je ten válec. A je vám to úplně v té chvíli jedno. Je vám to jedno. A vy moc dobře víte, že říkáte, že my nechceme debatovat. Vy moc dobře víte, že to je tak citlivá věc, že tady je potřeba mít generální schodu koalice, opozice před tím, než to sem pustíte. Ne v rámci druhého čtení, jak to namlouváte jakoby lidem. Tam už pak na těch výborech se opravují jenom nějaké chyby, detaily. To není věc typově, kdy jsme řešili milostivé léto nebo milostivý podzim, kde byla nějaká elementární schoda, pak jsme tady mohli v těch výborech to ještě precizovat. Máte prostě druhy zákonů, a vy to víte moc dobře, které jsou tak citlivé, že v té chvíli vy potřebujete mít tu schodu před tím, než to sem pošlete. A na to my narážíme. A ne, že to dáte ve druhém čtení, budete jakože dělat, že nás nasloucháte, pak neprojde ani jeden pozměňovací návrh, viz daňový balíček, a pak budete říkat, jako co, že jsme měli samý hloupý nápady. Tak takhle to nefunguje. Druhý, kontext situace v České republice. No, kolegyně, kolegové z vládní koalice, tady řekla i Markéta Pekarová Adamová, že to je priorita této vlády. A já teda musím říct, že obdivuju vaši odvahu, jak vy máte sestavené ty priority. Tak my jsme země, která má nejvyšší inflaci.
dneska čerstvě. Nejmenší ekonomický růst, jsme jediná země ze zemí OECD, která nedosáhla na předcovidovou úroveň. Nejvyšší propad reálných mest, čtvrtá nejmenší přidaná hodnota vzniká v České republice. Historicky nejvyšší odliv dividend z České republiky do zahraničí. Loni nejvyšší počet ukončených OSVČ od roku 1993. To je popis situace, která tady je. To není strašení, to jsou reální čísla. To jsou čísla. Jestli i tohle to budete zpochybňovat, tak nám fakt není pomoci. A vy řešíte korespondenční volbu. První půl rok jste věnovali politický kapitál, abyste zrušili EET, což teďka vidíte, jak se to zobrazilo třeba v výběru spotřební daně nebo DPH. Ale těm samým hospodským potom zvýšíte daň, ale zachránili jste od EET. Skvělé. Pak jste další půl roku věnovali politický kapitál zákoně o České televizi a změnám podmínek v radě, do volby do rady České televize. To je fakt priorita. A teďka korespondenční volba. Vedle toho paralelně se ještě vede debata o euru, kde my neplníme maastrichtská kritéria, ale přesto tomu věnujete spoustu pozornosti. To je tedy kontext. Ten kontext je teda velmi podstatný. Kdyby my jsme v těch všech parametrech, co jsem tady četl, nebyli nejhorší, tak člověk nic neřekne, prostě je to vaše priorita. Ale vy to sem střihnete v této době a tváříte se jako, že všecko ostatní běží náramně dobře. Kontext něčeho, že je tady riziko změny, že vy měníte něco, co funguje. Jedna z mála věcí, která v České republice funguje, jak se říkalo tady, mně se líbilo to slovo, že to je robustní volební systém, je věc voleb, organizace voleb, dvoudenní volby. I ty dvoudenní volby je vlastně rarita. Většina zemí má jednodenní. Tak v této optice, jak to furt srovnáváte, co se děje někde za našimi hranicemi, tak dáme jenom jeden den, ale prostě si ty lidi na to zvykli. Vy nemůžete furt všechno jakoby srovnávat, nivelizovat a všechno jet unifikovaně, jak je to všude jinde. U nás ten systém je dvoudenní, máme dostatečný počet volebních místností, sčítá se to rychle a politická kultura zatím je na té výši, že to nikdo nespochybňuje, ty výsledky voleb. To je jedna z věcí, z mála věcí, která opravdu funguje. A vy i do toho teďka hodíte šrapnel, aby se to začalo zpochybňovat. Proč? Vám nestačí, že jsme nejhorší v těch všech věcech, které jsem tady řekl, nebudu to opakovat. Vy děláte všechno pro to, aby se začalo zpochybňovat i toto. A já vám dám konkrétní příklad, co už jste udělali. Já tomu říkám volební inženýrství. Už před volbami minulými se změnil 20 let starý volební zákon. A vy jako koalice to využíváte i po volbách. Já tady trochu osvěžím paměť. Mě to principiálně vadí, já už jsem se s tím smířil, lidé si toho všímají, ale teď je potřeba to znovu oživit při té debatě o volebním zákoně o korespondenčních volbách. Vy, když se vám to hodí, tak vystupujete jako dva celky, kteří jste kandidovali, Spolu a Pirstan, a když se vám to hodí, tak vystupujete jako pět samostatných klubů. Přednostní práva, aparát a podobně. A to mně přijde, že to je třeba typicky věc, která je za mě absurdní. My už jsme nad tím mávli rukou, ale za mě je to problém, že vy byste se féro měli rozhodnout, jestli půjdete tou nebo tou cestou. Já když jsem si dělal podklady historicky ke korespondenční volbě a různě jsem to košatil, tak jako příklad jsem tady uvedl, a na to jste vy dávno zapomněli, že tahle ta absurdita byla vidět při volbě členů dozorčí rady VZP, kde v momentě, kdy to jednou nevyšlo a na Piráty tam nevyšlo místo, do správní rady, tak jste to zvolili
tak jste zvolili jinak, že to bude jako PirSTAN, ne jako jednotlivý subjekty, a za měsíc jste tam toho člověka dovolili. Já jsem si to už tehdy jako napsal pro Strýčka Příhodu, jako příklad toho, že je nefér. Nefér. A je to výsledek, který se táhne od voleb. Buď se rozhodnu, že tady funguje jako dvě uskupení, které kandidovaly, anebo jako pět samostatných stran. Ale není možný v pondělí být tak, v úterý tak, ve středu tak, jak se to hodí. Připomínka druhá s tím rizikem prezidentské volby. Většina chtěla přímou volbu. Před 20 lety možná díl. Pak byl dvakrát zvolen Miloš Zeman a já si pamatuju ty debaty, že spousta těch politiků, kteří byli pro přímou volbu, říkali, že to byla chyba, ta přímá volba. No to je přesně to volební inženýrství. Udělá se změna, pak je zvolen někdo, kdo se mi nelíbí, tak budu říkat, měli jsme to nechat na tom parlamentu, ať volí zase poslanecká sněmovna a senát. Předpokládám, že po volbách z minulého roku už jste zase spokojeni, že ta přímá volba je super. A titíž lidé už mlčí, už neprotestují proti přímé volbě. Takže vy mě tady nebudete nic říkat o konzistentnosti názorů. Když v jedné chvíli jste pro přímou volbu, pak je tam někdo jiný, jste proti ní a teď jste zase pro. Protože to funguje jinde. Kontext. Čtvrtý. No, tak vážení, fajn, tak to takhle aplikujte, tenhle ten argument na všechno. My tady máme zaparkované hromadné žaloby, institut hromadných žalob. Koukám na Karla Haase. To nemusím koukat, že jo, prostřednictvím předsedajícího můžu koukat napřímo, předpokládám. Já se mrknu do jednacího řádu teď. Koukat prostřednictvím. Já jsem toho využil, abyste trochu zatleskali, já jsem mohl napít. A děkuju. Ale hromadné žaloby. Hromadné žaloby fungují ve 20 zemích. A této vládě trvalo rok a půl, než to jsem dala, a to bude velmi vykoštěné podobě. Kde je argument, že to funguje ve 20 zemích? Já slyším jenom strašení nad americkým systémem hromadných žalob. Ale strašení nad americkým systémem voleb už ne, protože to se vám hodí. To je zajímavé. Ne. A vy víte moc dobře, že já jsem konzistentní na všech kulatých stolech. Já předpokládám, že i Karel Haas, i když kroutí hlavou, tak to ví moc dobře, že já ve všech svých příspěvcích hromadných žalobách říkám, já to nechci proto, že to chce Evropská unie nebo že to má 20 zemí. Ale protože my to máme chtít pro větší ochranu spotřebitelů. My to tady máme chtít. Takže já jsem konzistentní. Já se neodvolávám, že to má těch 20 zemí. Vy u korespondenčních voleb ano. Ale u hromadných žalob tam to jako promlčíte. Tady někdo řekl příklad referenda. Referendum v kolika zemích je? A vy se tomu bráníte. My jsme navrhli teďka referendum o 4 bodech. Podpoříte to? V kolika zemích je... Kolika zemích je zákon o referendu? Tak my vám to budeme připomínat, tak buďte konzistentní. No. Tak, když se na to podíváte, už tady bylo řečeno, dáváte ty příklady, to? Tak Chorvatsko, Island, Malta, tam není korespondenční volba. V Polsku, Švýcarsku korespondenční hlasování je možné pouze z území daného státu. Jenom aby bylo jasno. To samé na Slovensku u prezidentských voleb, tam dokonce musíte se vrátit na Slovensko, to už tady tuším někdo řekl, to samé Izrael. Litva, Irsko, Polsko. Možnost korespondenční volby omezená pouze na úzkou skupinu osob, příslušníci ozbrojených sil pobývající v zahraničí, zaměstnanci diplomatických misí, v případě Polska pouze osoby zdravotně postižené, starších 60 let s nařízenou karanténou. Já jenom, jako když budete dávat ty příklady, tak abyste je dávali kompletně. Francie. Není umožněna zjednodušená volba dopisem, zahraničí se však dá volit prostřednictvím internetu. Jinak korespondenční volba na území Francie je zrušena kvůli nějakým nejasnostem v roce 1975. Rakouské prezidentské volby
tam víte, že rakouský ústavní soud v červenci 2016 zrušil výsledky druhého kola prezidentských voleb z května 2016 kvůli nesrovnalostem při sčítání korespondenčních hlasů. Hlasování se tak muselo opakovat v celém Rakousku. Takže znovu, to, že to funguje někde jinde, a vidíte, že ne všude, není argument. Není to argument. Já to musím opakovat, pane poslanče, protože to byla nejčastější, já jsem si dělal čárky skoro, nejčastější váš argument tady byl, že to funguje někde jinde, tak by to mělo fungovat u nás. Takže já vám to stejně takhle často budu ukazovat u těch hromadných žalob. Poznámka 5. To jsme stále v těch poznámkách před čarou. Jo? Chtějí to krajánci. No tak já si vám tady dovolím přečíst úryvek z mailu, který mi přišel ne před půl rokem, před měsícem, před týdnem, včera. Včera mi přišel. Já si to tak dávám různě dohromady, já to tady jako nečtu, ten projev. Prostě si to dávám, aby to mělo nějaký celek a tohle to mi přišlo velmi aktuální. Tak já vám tady budu citovat z toho včerejšího mailu pana Pavla z Austrálie. Mnoho let se pohybuji světem a značnou část svého bytí trávím v daleké Austrálii, kde jsem ženat s emigrantkou z dob komunismu. Přesto nejsem emigrant. Odešel jsem z ČR někdy v roce 2001 a vracel po několika letech sem a tam. V letech strávených v Čechách jsem pracoval řadu let jako technik. Vysílání nebudu říkat za koho, aby ten člověk nebyl identifikován, protože už se bojím zase, že na něj naběhnou, byť mám od něj mailem souhlas, že to tady můžu přečíst. A teď, domnívám se, že vzhledem k mým zkušenostem a nahledu do jak mediálního prostředí, tak i do tématiky krajanů zahraničí mám jisté oprávnění vám sdělit svůj a nejen svůj názor. Názor opřený též o postoj mých přátel a kamarádů krajanů zde, kteří s tím, co vám sděluji, do značné míry souhlasí. Mám za to, že ten, kdo nežije více než rok v České republice, má mít pozastaveno právo tam volit až do svého návratu. Opačně platí, že je až zarážející, nakolik mi čeští vrstevníci zde trvale žijící, tedy krajané, vidí odtud současnou situaci v Čechách jako katastrofickou. Přitom tomu tak zdaleka není. Internet, jež využívají, je značně deformující náhled na realitu. Jejich tudy získané realita je navíc deformovaná z řad dalších veskrze lidských důvodů. To nejsou informovaní voliči. To je mimochodem dost častý argument, který vy říkáte, že vládní strany volí ty informovanější, vzdělanější z těch velkých měst a ten zbytek volí hnutí ANO a SPD. Jo, to jako, to se omlouvám, ale tohle se tady zaznívá. Neříkám, že tady na mikrofon, ale říkáte to dost často. Oni ani nechtějí volit. Přes všechen zájem o dění v Čechách si uvědomují svou odtrženost od své rodné země. Tedy opakují tvrzení. Korespondenční volba pro krajany v zahraničí je nežádaná a i cítěná jako zneužití krajanů žijících mimo Českou republiky k manipulaci voleb v jejich rodné České republice. Vážený pane Nacher, nedělám si patent na absolutní pravdu, netvrdím, že všechny vrstvy krajanů, tak jak jsou rozprostřeny kolem dokola, vidí a cítí věc stejně. Přesto se domnívám, že můj a náš názor odtud z Austrálie je relevantní. Prosím, pokuste se ji vzít ve svém politickém rozhodování na vědomí s přáním pevných nervů. Jinými slovy, tím jsem chtěl říct, já neříkám, já z tohohle názoru nedělám obecný pohled. Je to odpověď jenom na váš argument, že všichni krajané to takhle chtějí a my to všem krajanům komplikujeme. A já vám říkám, že jsou lidé, kteří mají názor úplně opačný. Úplně opačný. Tak. A teď to přijde. Konzistentnost postojů. To byl úplně nejčastější váš argument, kromě toho, že to funguje ve 20 zemích. Že hnutí ANO není konzistentní. A připomínáte 7 let, 6 let staré dokumenty. Takže já vám nejdřív připomenu, on už tady někdo četl, ale já to zase zařadím do nějakého kontextu. Citáty 4 roky staré, takže to je mladší. A
A zajímalo by mě, proč se média těmto citátům Petra Fialy, tady nebudu dělat hádanku, nevěnují. USA bojují s nedůvěrou v regulérnost korespondenčních hlasů posílenou rozdílnými zákony v jednotlivých státech, což ovlivňuje sčítání a zdržuje bez ohledu na to, zda jsou na místě. Tohoto ať si všímají všichni sociální inženýři, co u nás chtějí pořád něco měnit. Petr Fiala, listopad 2020. On říká sociální inženýři, já jsem říkal, že to je volební inženýrství, tohleto, co tady děláte. To je to, co dneska vy navrhujete, to je v zásadním rozporu. To je v zásadním rozporu. Proč tohleto nepřipomínáte? Proč furt jako připomínáte ANO, co mělo ve volebním, pardon, v programovém prohlášení? To je obrat o 180 stupňů premiéra. Další citát. Průběh voleb amerického prezidenta, v nichž přinesli zvrat a vítězství Joea Bidena korespondenční hlasy, podle některých českých politiků ukazuje slabiny korespondenčního hlasování. Podle předsedy ODS a politologa Petra Fialy nové formy hlasování představují riziko, protože pro demokracii je důležitá důvěra lidí a také přijetí porážky jako legální a legitimní. Přijetí porážky jako legální a legitimní. Platí dvakrát měř, jednou řeš, než se rozhodneme pro jiné způsoby hlasování. Já jsem si všiml v médiích, že vy jste se vymlouvali u Petra Fialy, že on mluvil o novém způsobu hlasování, že to není to korespondenční. Ale já jsem vám tady přečetl celý ten kontext. To jeho vyjádření tehdejšího předsedy ODS dnes premiéra se vztahovalo ke korespondenční volbě ve Spojených státech. Ne k novým volbám ve smyslu něčeho jiného, co tady nepředkládáte. Takže znovu, průběh voleb amerického prezidenta, v nichž přinesl zvrat vítězství Joea Bidena korespondenční hlasy podle některých českých politiků. To přímo navazuje na změnu toho výsledku díky korespondenčním hlasům. Že vy jste to otočili o 180 stupňů. Ale vy to děláte takhle všude, ale permanentně upozorňujete na ANO. U eura ten příklad taky. Vytáhnete rozhovor Andreje Babiše pro Hospodářské noviny z roku 2009, 15 let starý, tak jsem si dal tu práci a vytáhl jsem si, co říkal Miloš Vystrčil například a Miroslava Němcová, kteří jsou dneska pro euro. Tak ty byli před 10 lety proti euru. Tam je to v pořádku, tam to nezdůrazňujete, takže změna názoru tímto směrem je v pořádku, změna názoru opačným je špatně. Nebo? V čem je problém? Já mám citáty, citace, Miloš Vystrčil i Miroslava Němcová byli proti zavedení eura, teď jsou pro. Vy jste říkali, dokonce to máte v programovém prohlášení, že nebudete zvyšovat daně. Vy jste je zvýšili, dokonce jste kvůli tomu změnili programové prohlášení. To s tím souvisí. Prosím, tady, pane předsedo, máte za chvíli faktickou poznámku, pokud jsem se díval, všechno tam můžete říct. Tady vidíte tu úroveň. Jo? Vy tady tak na mě tady pořváváte. Kdyby to někdo udělal od nás na vás, tak už tady zblázníte z toho. Ještě jednou prosím, vyměňovat se informace pouze přes mikrofon prostřednictvím. Děkuju. Ono to je věci. To je pro kolegu Jakuba Michálka, to je k věci. Je to o tom, o té konzistentnosti postojů. Je to o změně postojů. Tak já rozumím, že vám se to špatně poslouchá. Vy měníte ty názory jako korouhvičky na úrovni týdne a měsíce. A protože nevíte kudy kam, tak vždycky vytáhnete něco, co někdo řekl s ANO před 8, 10, 15 lety nebo v době, kdy ani ANO neexistovalo. Já jsem řekl daně, tak koncesionářské poplatky. Tam ten rozdíl je rok. Mezi tím, co řekl ministr kultury, že se nebude zvyšovat a zvyšují se. Dokonce zastropování cen energií. To tež. My jsme navrhovali my a vy jste řekli, že to nikdy neuděláte, že to je populismus. A pak jste to udělali. Vy to měníte furt, nemáte právo
Nemáte právo někomu vyčítat, že někdo říká jiný názor, který říkal před 8 lety. A to tady říkám jako člověk, který v tomhle tom ani v tom euru se neposunul ani o centimetr. Dokonce ani o dvojí centimetr. Já vám tady přečtu, myslím si, že to je krásný příspěvek bývalé členky ODS, která popisuje ten vztah ke korespondenční volbě krásně plasticky. Já si myslím, že bych to tady líp neřekl. V roce 1996 jsme byli na dlouho plánované dovolené s dětmi v Chorvatsku. První pořádná dovolená po otevření mé galerie v roce 92. Už několik měsíců před odjezdem to s ODS nevypadalo dobře. Říct ale rodině, která se mnou v těch devadesátkách trávala v práci čas i o víkendu, že se nehnu, to nepřipadalo v úvahu. A nakonec jsem udělala tu nejšílenější věc, co jsem mohla. Otáhla jsem je 2 dny před koncem zpátky domů k volbám. Nebyla jsem žádný straník, jenom obyčejná, vystrachovaná, vystrašená, že to, co jsem budovala, mi zase vezmou. Znají mě a muž to pochopil. Proč to píšu? Protože nevidím jediný důvod, proč se jednou za 4 roky nemáme zvednout a k těm volbám jít. Nebo jet, jak chcete. Nemám ráda patos, ale v případě voleb v zemi, kde žiju a vychovávám své děti a nestydím se říct, že je to svátek demokracie. Pominu ty důvody, které jsou dnes na stole a komu přinesou body a komu ne, to teď není podstatné. Jen ukazuje na ty, kteří teď volby ze zjištných důvodů ohýbají. Řada z nich ten boj o svobodné volby zažila, ale pro svou porevoluční neúspěšnost si chce vypomáhat hlasy těch, kteří s námi 30 let nežijí a ustrnuli v době Václava Havla, tak jako oni. Další množina, která si korespondenční volbu přeje, jsou ti, kteří ten socialismus nezažili a mají pocit, že vše je vyhráno a svět je velký a hlas letící vzduchem má stejnou váhu. Nemá. Ale to už bych nechala na výchově doma. Pokud přijmeme to, že volby jsou svátkem demokracie, která nám byla léta upírána a nebyla tajná, nezbavujme se toho práva. Nedělejme z ní důvod pro večírek, kdy se parta kamarádů či studentů sejde na druhém konci světa a u lahve hodí hlas na papír za hromadného veselí. Nedevalmujme tento akt. Já si myslím, že to je napsané úplně přesně. A teďka technický argument. Já bych se chtěl kolegů v koalici zeptat, proč tak spěchají? Proč ta změna způsobu volby, která u většiny zemí, jak už tady bylo řečeno, má nějaký testovací režim, ale rozhodně se neskouší v úvozovkách na těch nejvýznamnějších volbách. Proč vy to děláte tím způsobem, že první volba bude právě ta volba do poslanecké sněmovny? Proč ten spěch? To je legitimní dotaz, zvlášť s tím kontextem, že zbytek toho zákona, který tady už prošel, platí od 1.1.2026, to už jsem říkal. Druhý dotaz, a to už jsme se tady ptali xkrát a furt jsme dostali odpověď, proč nejde o vládní návrh, ale o návrh poslanecký. Znovu jsem říkal, a mám tady ty příklady, že poslanecké návrhy se dávají tam, kde to je předjednané. Já připomenu z minulého období třeba změna exekučního řádu. Připomenu milostivé léto, konec konců dneska ho projednávala vláda, milostivý podzim. Dohoda, je to poslanecký návrh, ale koalice opozice. To je princip poslaneckých návrhů, které jdou napříč. Tady vy jste udělali poslanecký návrh, aby to nešlo klasicky jako vládní návrh přes všechna ta připomínková místa, protože třeba by ta připomínková místa tam našla nějaké věci, které ani my jsme ještě neobjevili. Nějaké bílá místa. Proč jste to teda tímhle s tím nenechali projít? To je tak významná změna, tak citlivá věc. Vy to víte. Vy dokonce víte, že nám to vadí. Vy to víte dopředu a místo, abyste byli kryti poznámkami z připomínkových míst, legislativní radou vlády a teď jste nás tady umlátili, podívejte se, ani jednu připomínku, všechno jsme vypořádali. Tak vy místo toho to obejdete
a dáte to tady jako poslanecký návrh. Notabene už se objevilo, jsem viděl na Twitteru nebo na X-ku, že tam je nějaká nejasnost. Pan ministr Rakušan říkal, že to není chyba, ale Mikuláš Ferjenčík odpověděl, že to je chyba a že to asi budete muset opravit ohledně toho úředního ověřování toho bydliště. Já teďka tady nebudu číst celou tu debatu, která se tam svedla na Twitteru. Má, že výsledkem toho, že to nebylo připomínkováno, je to, že vy pak sem dáte něco, co se evidentně ukazuje, minimálně z výroků Pirátů na X-ku, že to budete tady teda rovnou jako opravovat. Tak. A teďka se dostávám k tomu nejhlavnějšímu, to jsou principy voleb. Principy voleb, legitimita voleb. Jak jsem řekl, v České republice je to organizováno takovým způsobem, že se na výsledky nečeká dlouho, nikdo ty výsledky doposud nespochybnil v kontrastu s tím, co se děje někde v zahraničí, kde vy si berete neustále ten příklad. A tady je potřeba podtrhnout ty principy těch voleb. Mám 4 základní. Princip svobodných voleb. Princip svobodných voleb. Co dělám za plentou, je jenom na mě v zásadě. Takhle to je. Nevím, jakou má zkušenost Jan Jakob, ale já když jsem šel jednou hlasovat se svojí dcerou, tak ani tu malou dceru mi nepustili za tu plentu. No tak možná byli příliš jako přísní. Ale opravdu lpěli na tom bez výjimky, že za tou plentou může být jenom ten člověk sám. Princip svobodných voleb. Jsem za plentou a přesto, co komu říkám, koho jsem volil, tak tam volím toho, koho chci. Vy mi tady jste říkali příklady, že to někdo někomu připraví doma, stejně to není na 100%. Tak na 100% není nic. Jestli chcete něco na 100%, tak to tady zabalme a vůbec tady nepřijmeme zákony. Nic není na 100%. Ale limitně se to blíží k nule, ten princip toho ovlivňování. Protože i ten člověk, který tam přijde, tak si může vzít ty lístky znovu. Připomenutí kampaně, to tady mám, přemluv bábu, to už tady zaznělo asi 100krát, nebo případy, kdy děti vyhrožují svým rodičům, že jim neukážou vnuky. To nebyla teorie, to normálně takhle frčelo prostě na sociálních sítích. Jestli budeš volit toho či onoho, tak už neuvidíš naše vnuky, tvoje vnoučata. Když budeš volit ty zlé strany. A my se tady vždycky, doposud jsme se bavili o tom, co se děje po těch volbách. Jak se to hlídá, jak se to sčítá. Ale mě, dámy a pánové, zajímá, co se děje před těmi volbami. Na to tady nikdo upozornil. Před těmi volbami. Ty tlaky, mainstream, správná volba, špatná volba. Důkaz, chcete důkaz? Důkaz je to, že už dneska se lidé bojí přiznávat, koho volí i v momentě, kdy odchází z té volební místnosti. To je ten slavný výsledek exit pollu, který byl na Slovensku, který říkal ty výsledky úplně jinak, než jak to dopadly. Prostě se vytvoří v té společnosti taková atmosféra, na Slovensku stejné jako tady. Úplně stejné to bude ve Spojených státech. Tam to uvidíte za pár měsíců. To není jenom naše originalita. Prostě vytvoříte takovou atmosféru, že přiznat, že někoho volím, se prostě nenosí. Volit tohle je in, tohleto volit je out. Ty lidi to nepřiznají, ani když už odejdou z té volební místnosti. My se bavíme o tomto kontextu, o této atmosféře. A mně přijde, jako byste tady v tom nežili. Jako myslíte, že to jako není, neexistuje to. Není tady tenhle ten společenský tlak, že někdo se bojí, někdo se chlubí, koho volí, někdo to fotí, jak to roztrhal celému domu, ty volební lístky dává to na Twitter ještě předtím a někdo vlastně ani neřekne, koho volí, nebo to zamumlá, anebo vlastně řekne něco jiného. Ale princip svobodných voleb je za tou plentou se rozhodl svobodně.
Řada výzkumů v Americe se právě zaměřila na to, jestli ta hlasování poštou je bezpečné. A v něm skutečně dochází k minimu podvodů. To já tady přečtu tak, jak jsem si naskoumal a jak jsem si přečetl ty výzkumy. Nicméně je to proto, že ty výzkumníci zjišťovali, co se stane potom, co volič vhodí hlasovací lístek do speciální hlasovací obálky, která je skutečně v USA zabezpečena různými prvky. Nikoliv, co se děje předtím. A tady jsem si našel dvě studie, které provedli výzkumníci v Oregonu, kde bylo schváleno všeobecné poštovní hlasování v roce 1998 a ukázalo, že třetina voličů fyzicky vhodila svůj hlas doma do obálky za přítomnosti jiných lidí. A byli pod určitým tlakem. Mohli být pod určitým tlakem. Bavíme se o roce 1998. To ta doba byla, já bych řekl, svobodnější, než to, co se děje dneska. Já nebudu opakovat tady ty čtyři nosné témata, u kterých je to černobílý. Kdo má názor, ten je špatný, kdo má názor, ten je dobrý. Vy jste teďka jako na té správné straně, samozřejmě. Riziko, že dominantní člen domácnosti vyvine tlak na ostatní členy domácnosti, je jedno z největších, pokud se týká voleb vzdálenou formou. Princip tajných a anonymních voleb. Druhý princip. Lístek je v urně. Není rozpoznatelný, kdo ho tam dal, jak. No to je taky základní princip. A vy v momentě, kdy budete různě upravovat ty podmínky té korespondenční volby, budete muset od těch standardů ustoupit někde. Buď to bude super hyper tajné, no ale pak jako tam bude hrozit, že to nebude jako úplně svobodné, protože pak budete muset toho člověka teda hodně jakoby kontrolovat, že je někde sám, že to je on, a pak se to úplně vůbec nevyplatí. Já se pak dostanu k té technice, že to vůbec není jednoduché, ta vaše jednoduchá korespondenční volba. Čím větší zabezpečení proti zneužití falšování, tím méně svobody. To je přece úplně, úplně jasné. Princip důstojnosti. Třetí princip. Volby mají důstojné, nikoliv snadné. Důstojné. Ve volbách se rozhoduje o tom, kam bude směřovat celá země, jaké jsou naše priority, jestli třeba zavedeme to euro, jestli budou hromadné žaloby, jestli bude zákon o referendu, jak vysoké budou daně a tak dále. Jaký je náš vztah k regulacím Evropské unie, ke Green Dealu a tak podobně. A já tady často vidím srovnání, že když už se všechno přece používá přes moderní technologie a já ovládám svůj účet internetový bankovnictví na dálku přes počítač, přes mobil, proč bych nemohl dělat i tohle? Ale přece tohle se nedá spojovat. Nemůžete porovnávat volby, kde rozhodujete o důležitých věcech, to je ta důstojnost, s objednáním pizzy nebo s nákupem přes e-shop nebo přes ovládání internetového bankovnictví, což můžete třeba dělat denně, ale tady ty volby, ty hlavní jsou jednou za 4 roky, v průměru jsou volby jednou za 2 roky. Já jsem to nazval kult snadnosti a rychlosti, doba usnadňování. Někdy to smysl dává, třeba při styku s úřady, byrokracie, ale někdy to smysl nedává, a to je právě u těch voleb. S čímž já neříkám zároveň, že ty volby mají být umělé, komplikované. Jenom připomenu, že na našem území je 15 000 volebních místností. Takže tady nikdo nečeká fronty jako ve Spojených státech. A já pak vysvětlím, proč o tom mluvím, nebo to vlastně můžu říct rovnou. Protože v momentě, a vy to víte moc dobře, v momentě, kdy vy tady zavedete korespondenční volbu a vlastně zvýhodníte jednu část voličů, kteří nejsou v České republice, protože budou mít větší vějíř možností. Můžou volit osobně nebo korespondenčně. Tak to může implikovat to, že tam není rovnost před zákonem a že se to pak rozšíří i na Českou republiku. A najednou padá ten hlavní argument, který třeba řekl Marek Benda opakovaně v televizi, že v České republice si to určitě nepřejete.
ale v momentě, kdy dojde k té nerovnosti, tak ať si to přejete nebo nepřejete, tak to najednou se může rozšířit všude. A já tady říkám, že u nás tomu není vůbec zapotřebí, u nás fronty nevznikají. Je v průměru 560 voličů na jednu volební místnost. Taky víte, že už kolem 5., 6. hodiny už víme výsledky. To přece funguje perfektně. Princip volební právo, nikoliv povinnost. Zase, to na to zapomíná, to není povinnost, to je právo. A výkon práva je vždy nějak omezen nějakými limity, prostředím, okolnostmi. Konec konců mi na tohle to odpovídáte i u jiných věcí, například u ochrany spotřebitele, dost často. A teď jde o to, aby to někomu úplně neznemožnilo volit. A proto já jsem říkal na začátku, pojďme si vytipovat, a to je ta diskuse, kterých států se to týká, aby nemuseli jezdit celý den za volbami. 4-5 zemí, pojďme se o tom bavit. Ale ne, že vy to uděláte všude. A já teďka se dostanu k tomu, jaké jsou tam další zajímavé parametry. Další argumenty, které u toho musí zaznít. O té rovnosti a komplikovanosti, o to jsem hovořil. Ale vy zároveň argumentujete, a já to zase chci rozbít, že chcete zvýšit volební účast. To je další argument, který zazněl, nevím, jestli dneska na mikrofon, ale minimálně na tom kulatém stolu a na těch seminářích, které k tomu byly. Tak my jsme se na jednom semináři dozvěděli, že se to nepotvrdilo například v Norsku. Jo? V momentě, kdy není volební povinnost, tak prostě se to nepotvrdilo, že by se zvýšila volební účast. Já jsem si tady našel Švýcarsko. Tam to vzrostlo o 4% body při referenční průměrné účasti voleb 43%, tedy zhruba o 10% z těch, co volí. Data ukazují, že vyšší míra efektu zvýšení volební účasti je v regionech s dlouhodobě nižší volební účastí. Avšak v drtivé většině využívají korespondenční volbu ti, kteří se voleb účastní i standardní cestou nebo účastnili standardní cestou. Zajímavá věc, v Novém Zélandu, v Austrálii korespondenční volba nezpůsobila růst ani pokles volební účasti, ale, a teď to přijde, další věc a další parametr, o kterém tady nemluvíte, vemu to přes Finsko, ta volební účast se mění podle toho, jestli lidé důvěřují v kvalitu poštovních služeb. To je zajímavé. Zatímco osoby bez důvěry v kvalitu poštovních služeb možnost korespondenční volby neovlivnila, osoby se střední důvěrou považují korespondenční volbu jako přínos, pokud by měly do volební místnosti cestovat déle než 100 kilometrů. Pro osoby s vysokou mírou důvěry je korespondenční volba atraktivní, pokud je volební místnost vzdálená dokonce 30 kilometrů. Má kdo věří poštovním službám? To je super téma pro některé mé kolegy, kteří se tady tomu věnovali. Můžeme do toho zabrousit. Tak ty to korespondenční volbu přivítají. A ty, co nevěří, tak ne. Čím se dostávám k argumentu, který tady nezazněl, a to je argument princip vnější vliv, kvalita služeb pošt po celém světě. Kdo to bude garantovat? Kdo to bude garantovat? Kdo to bude kontrolovat? Co se bude dít? Dámy a kolegové, Jan Jakub tady dělal poznámky, tak doufám, že bude i pokračovat. Co se bude dít s lístky, které přijdou pozdě, ale byly odeslány včas? Budou se počítat nebo ne? Dotaz, tak to je normální regulární dotaz. Co lístky, které přišly naopak brzy? Ve Spojených státech, našel jsem si, že ve Spojených státech, třeba v Minnesotě, bylo tímhle způsobem odmítnuto 4% hlasovacích lístků z důvodu procedurálních pochybení na straně voličů. Někteří se zapomněli podepsat, podepsali se na špatném místě, špatně použili obálku, manželé třeba vhodili své volební vnitřní obálky do jedné vnější.
tak bych byl docela rád, abyste nám řekli, jakým způsobem to bude fungovat minimálně v těch dvou otázkách, které jsem vám já tady nastínil před pár vteřinami. Princip, a to se týká nás jako klubu a vás, princip černobílý svět, to je to, co vy tady furt nám nabízíte. Platí-li teze, tady musím říct, ne na začátku, jsem rád, že jsem první v té diskusi. Platí-li teze, že hnutí ANO je proti, protože v zahraničí ho nikdo nevolí, pak logicky musí platit teze, že vy to chcete proto, že vás tam všichni volí. Buď platí obojí, nebo ani jedno. Protože kdyby platilo jako selektivně, že, nebo řeknu to ještě jinak, buď platí to horší v nás, všech, že jsme proti tomu, aby někdo získal hlasy, a to platí na obě dvě strany, anebo to lepší v nás, že se shodneme na tom, že hájíme obě dvě strany nějaké principy a politické postoje. Ale odmítám to, že vy hájíte principy a my hájíme, že tam nejsou hlasy. Protože v té chvíli bych to mohl otočit zrcadlově opačně, my hájíme principy a vy chcete víc hlasů. A dokonce proto moje tvrzení je o argument navíc oproti tomu vašemu. Dokonce o dva. Dva argumenty navíc. Ten první je, že vlastně ten, kdo žádá tu změnu, tak je ten, kdo chce na tom vydělat. Ne ten, kdo se trvává na situaci, která je tady 30 let stejná po revoluci. Druhý argument, že na rozdíl od nás vám klesají volební preference. Takže tam se to dá i tímhle způsobem odůvodnit. Já to i přesto nepoužívám v televizních debatách. Nikdy. Budu to používat v momentě, kdy to začnete říkat vy. Protože to je ten černobílý svět. Takže buď se shodneme od teď do pátku do té diskuse, že to nebudeme používat, nebo to vy budete používat, že my to děláme kvůli nízkým preferencím v zahraničí, tak my budeme říkat opačně, že vy to děláte pro ty vysoké, protože pravdivé je obojí. A teďka ten samotný návrh. Jestli si může kolega Jakob zase udělat poznámky, mě by to zajímalo. Vy to chcete zjednodušit, a já když jsem se na to podíval, tak to zní hrozně komplikovaně. Jo? Takže ten zájemce podá žádost, zápis do zvláštního seznamu voličů. To je už dneska. Podá žádost o zaslání hlasovacích a volebních dokumentů, datovkou nebo osobně, 25 dnů před dnem voleb. Tady už někdo říkal. Osobně. Takže stejně ten člověk někam pojede. Rozumím tomu správně. Můžete mi to vysvětlit, ten rozpor? Dobře. Kouká na mě přísně kolega Haas, takže zřejmě to ty lidi budou dělat datovkou 25 dnů předem. Vytisknou si aktuální verzi hlasovacího lístku asi poté, že se pak rozhodne, do jakého kraje budou volit, kterou potom si stáhne ze stránek ministerstva vnitra, losování, do jakého kraje budou spadat hlasy ze zahraničí, vyplní, vkládají do obálky, obálku posílají. To je jednoduché, no tak nevím, z té debaty, co jsem viděl na X-ku ohledně toho bydliště, tak mě to jako jednoduché pro ty lidi úředně ověřené bydliště, tak mi to jednoduché nepřišlo. Další poznámka k tomu znamená to, aby jsme si rozuměli, zase to přeložím do ličtiny, že volit bude možné několik týdnů předem. To znamená, že to je přesně ten princip, na který taky upozorňuje, nikdo tady zatím neřekl. Ty volby jsou normálně v těch dvou dnech a všichni se rozhodujeme na základě penza informací, které máme k tomu koncentrovaně v těch dvou dnech. Vede se kampaň a tak dále. A tady najednou někdo rozhodne několik týdnů předem. Už si to nemůže rozmyslet. Ztrácí ten základní princip voleb, těch informací, které má ten dotyčný člověk. Salámová metoda.
jak jsem řekl, teď jde o korespondenční hlasování v zahraničí. V budoucnu se to může rozšířit, jak jsem řekl, aniž byste vy chtěli, rozhodnutím ústavního soudu o hlasování u nás. Mimochodem pak se vytvoří obrovský tlak na tu část koalice, která to moc nechce. Jaký by byl důvod odmítnutí? Já vám tady připomenu zejména konzervativním poslancům z ODS a KDU jiný příklad, jako bylo registrované partnerství jako cílové řešení a po 10 letech jste pod tlakem, vy konzervativní poslanci z koalice, kolem manželství pro všechny. Argument, svět se vyvíjí, svět se mění. To ale bude platit i tady, přece. To bude platit i tady. Svět se vyvíjí, technologie se vyvíjejí, pojďme si to všechno usnadnit. Jako když si objednávám pizzu, budu volit na dálku. Já bych poprosil svoje kolegy. Už se blížím k závěru. Za mě, jak jsem řekl, tohleto je volební inženýrství a já říkám, že to tímhle s tím neskončí. Mám už nějakou politickou zkušenost, byť jsem tady druhé volební období, jak tady Jan Jakob prozradil, ano, před 20 lety jsem byl v Unii svobody ODS, byť jako zaměstnanec, ne jako politik volený, to jsem jenom za ANO teďka, ale já už pamatuju mnohé právě z toho zákulisí a zázemí. A vím, jak to ty snahy pokračují. Nyní jsou to korespondenční volby, už jsem zaznamenal snížení věkové hranice na 16 let, to se otevře jako další téma, omezení volebního práva starších lidí. Ano, už o tom se debatuje. Můžete mi říct, že ne? Ne, debatuje. Říká se tomu Overtonovo okno, vy to takhle postupně otvíráte. Já vám tady přečtu citaci nevýznamného debatéra, debatní deník, kterému mimochodem je takový pán, kterému ministerstvo školství schválilo prostředky na kurzy ve školách. Pokud neexistuje horní hranice volebního práva, kdy mohou seniori ve věku 90+ volit Babiše, protože se hezky usmívá, nedává smysl mít spodní hranici volebního práva pro děti. Tím neříkám, že mají volit 8letí děti, ale že toto je zkouška konzistence, kterou ne všichni zvládnou. Já neříkám, že to kolegové říkáte vy, aby mi tady zase někdo fakticky nevystoupil. Já říkám, že se o tom debatuje, že to je vždycky ten začátek. Korespondenční volba, volba od 16 a pak budu spochybňovat ty lidi, kteří mají nějaký věk a budu je obviňovat, že se neorientují a že tudíž by volit neměli. Takže, milá vládo, kolegové z opozice, z koalice, suma sumárum, za mě jsou tři věci, nejenom tři, ale ty tři jsou nejdůležitější rozhodnutí, které máme ve svém životě dělat důsledně, osobně. Tři věci máme dělat osobně. Volby, svatba a děti. Já vám děkuji za vaši pozornost. Já děkuji.